Hezký den, milí diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu Host Hope TV. Tentokrát zvuk obrazovkám především maminky a tatínky, popřípadě i budoucí rodiče, protože tentokrát bude řeč o mateřském klubu Rybička. Já tady vítám jeho zakladatelky Jitku Kavkovou a Vlaďku Jarešovou. Hezký den vám přeju. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme začít od začátku. Tak jak se zakládal klub Rybička? Čí to byl nápad? Odkud přišel nápad ho založit? No vlastně už se vzpomínám, že to jsou vlastně 4 roky teď na podzim byly, kdy jsme přišli asi 4 maminky s myšlenkou, že bychom své děti nějak jakoby angažovali během týdne ještě v nějakých aktivitách, nebo rádi bychom něco pro ně dělali ještě. A vlastně všechny 4 jsme byli ze sboru z církve Adventistů 7. dne a chtěli jsme jako ještě mimo tu sobotu jim dát nějaký prostor, aby prostě si měli kde hrát nebo někde se navštěvovat a být spolu. A jedna maminka, vlastně Bára Klodová, která tady bydlela kdysi, tak už měla nějaké zkušenosti s mateřským centrem z Ostravy. Takže jakoby ten nápad trošku vznikl od ní a tak nějak jako nás všechny naočkovala dobrým směrem. A začali jsme se nejprve scházet doma ve svých domovech. No a pak vlastně vznikla ta možnost, že vlastně 2 maminky byly ze sedleckého sboru na Praze 6 a tam byla možnost malé místnosti, kde jsme se mohli scházet. Takže vlastně jsme tohle využili a začali jsme se scházet tam. No a ono vlastně bez těch prostor to mateřské centrum ani nemůže fungovat. To bylo pro nás asi zásadní. Kromě toho prvního nápadu, toho impulzu od Báry, bylo důležité, že jsme měli prostory. Věděli jsme, že můžeme nějak tu činnost rozvíjet, že to má nějakou budoucnost. Když jsme se scházeli doma a bylo nás tak 5, tak to je akorát na ten obývací pokoj. Ale tady jsme věděli, že časem můžeme pozvat další lidi a že je před náma jakoby otevřený dveře do nějaký další etapy života a můžeme zkusit něco nového. Chci říct, že ani jedna z nás není profesionálka v práci s dětma. Shodou okolností jsme zdravotní sestry, spolužačky a nikdy jsme nečekali, že bychom řídili nějaký tým dobrovolníků nebo že bychom připravovali nějaké volnočasové aktivity nebo žádali o dotaci. Vlastně jsme jakoby amatérky, maminky amatérky. Já nejsem tedy maminka, ještě jsem nezažila tady ty radosti života, ale když se tomu dobře rozumím, tak vlastně tím prvotním impulzem je to, aby ta maminka s tím dítětem, s tím miminkem nemusela trávit čas doma, což může být možná i někdy trošku frustrující, ale aby mohla s tím dítětem vlastně trávit nějaký čas společně v nějakých alternativních aktivitách a prostředí. Jako člověk jako na mateřské dovolené zjistí, že opravdu jakoby sám s tím dítětem, kterým se třeba ještě zrovna podle věku nepopovídá nebo podle toho, tak jako je fajn, když opravdu ty radosti, ale i starosti může sdílet s někým. Proto jakoby existují vlastně kroužky úplně pro maminky s miminkama, ale i pro větší děti, kde už jsou vlastně aktivity jakoby pro ně. Naším dětem bylo tenkrát asi kolem 2-3 let, nějak, no. Takže to už jako byly takový, jakože něco vyráběli. Ona ta myšlenka mateřských center už je tady známa asi 20 let a Ruth Kolínská jakoby tady tu myšlenku rozvinula a popularizovala. Takže my jsme taky nepřišli s něčím novým, ale je to tu už fungující jakoby aktivita pro maminky. A rozdíl mezi tím mateřským centrem a nějakým jako komerčním centrem volnočasovým je v tom, že v tom mateřském centru ty maminky sami si ty aktivity tvoří, že mají jakoby větší prostor se realizovat. Kdežto, když si zaplatí kroužek někde jinde, tak přijdou jako pasivní uživatelé a jenom vlastně jakoby konzumenti. Kdežto my tady chceme a snažíme se o to, aby jsme ty maminky zapojili, aby u toho měli i jakoby kus svýho srdce a dělali to nejen pro svý děti, ale i pro lidi z okolí. V tom vidím rozdíl mezi těma dvěma typama volnočasových aktivit. Jde tedy nějak říct, jaký je smysl vašeho mateřského klubu Rybička? Už se to tak asi naznačilo. Jaké poslání? Tak určitě je to realizace maminek, seberealizace maminek na mateřské dovolené. Využít potenciál, který ty maminky mají, ať už profesně jsou k tomu nějak blízko, anebo jako my neměli s tím nikdy nic společného, ale oni můžou v tom svým volným čase se najednou učit nové věci, poznávat nový lidi. Další význam je možná i jakoby pro občanskou společnost, řeknu, aby lidi nebyli izolovaní, aby lidi, co se přistěhují, našli nový kamarády, našli nový vazby. Nejenom ty děti, ale i ty maminky. Někdy vznikají přátelství i
na celý život nebo na dlouhý léta. No. A ono, jako vlastně jenom doplním, Jitku, že vlastně opravdu jako tam jde o to, že ty maminky navzájem se poznávají s druhými pro své děti. A vlastně i potom pro celé rodiny máme různé aktivity, nebo veškerá jakoby ta mateřská centra většinou takhle jakoby jsou orientovaná, takže to takhle je zaměřené. Rybička už existuje 4 roky. Ano. Jsme na sklonku roku 2010. Co je v současnosti náplní vašeho klubu? Co nabízíte za aktivity? Do čeho se můžu zapojit? Já bych tady možná vzala tady ty plakátky, které máme připravené. Vlastně tady je náš týdenní program, který máme pro děti. Začínáme úterý, kdy je dopoledne připravený vlastně program pro batolátka. Takže maminky z batolátky přijdou a dopoledne od 9.30 do 11.00 je pro ně připraven program. Většinou je to formou pohádky, nebo je tam nějaké tvoření, říkanky, písničky. Prostě podle fakt jejich věku a jejich možností. Ve středu máme teď nově vlastně od tohohle roku program pro děti, kde máme maminky s přijdou s miminkama a pokud mají starší sourozence, tak pro ně je hned vedle připravená taky jakoby místnost, nebo mají tam svůj program připravený a jsou tam už sami. Takže tohle máme vlastně od tohohle roku a tady jsou maminky s miminky. Potom ve čtvrtek jsou želvičky, které jsou vlastně náplní hlavně něco tvořit s těmi dětmi, takže už je to spíš zaměřené pro ty větší, pro nějaké větší šikulky. No a hodně velmi oblíbený je kroužek Zuzky Krumholcové, která vlastně s náma tvoří výtvarné různé činnosti, techniky. A ona sama vlastně není v tom profesionálka, taky vlastně úplně je začala s tím, koníček. Že je to její koníček. Hmm. A musím říct, že jako fakt už spoustu let nám hlavně maminkám, protože to, co nás naučila úplně z jednoduchých, já nevím, ubrousková technika nebo něco jsme dělali za díla, tak jak jsme se všichni ze špachtlí. No, jakože prostě krásné věci jsme se naučili díky ní a velmi je to oblíbený u maminek. A na ty výtvarné kurzy chodí nejenom maminky, ale chodí třeba i ženy, co už mají děti odrostlejší, dokonce jsem tam viděla i nějakého pána. A já jsem se u těch pánů teda chtěla zeptat, jestli chodí tatínci, že jo? Protože Tak samozřejmě, co si budeme nalhávat, většinou zůstává s dítětem doma ta žena. Takže i ona má potřebu potom vyhledat nějaký vztahy s dalšíma ženama. Takže je tam většina žen, to ano. Ale tatínci taky chodí. Například, když se narodí druhý miminko a teď ten tatínek nějak pomáhá doma, tak třeba chodí s tím starším dítětem. Chodí i babičky nebo různé tety na hlídání. A když máme akce pro celou rodinu, tak tam samozřejmě si ty tatínci účastní. To děláme schválně v neděli odpoledne nebo ve všední den odpoledne, aby mohli přijít vlastně celé rodiny dohromady. Ale můžou teda přijít i lidé bez dětí? S odrostlými dětmi, jak jsi právě říkala, třeba na tu výtvarnou dílnu. Ano, to můžou určitě. Podobně. Takže to otevřený vlastně všem, není to nějak omezený, prokažte se dítětem. Ne, není. Je pravda, že tak polovina těch, tři čtvrtě těch aktivit je opravdu spíš směřovaný na rodiče s malými dětmi. Takže by to ani moc nezaujalo lidi, kteří s sebou dítě nemají. Ale výtvarní kurzy, cvičení, výuka vlastně angličtiny, konverzace, to je i ve večerních hodinách. No to jsem vlastně nedořekla, ten týdenní program. Výtvarné dílny, takové jednorázové, nebo Mama kluby jsou taky pro maminky. Že ta nabídka je tak, dejme tomu, 3/4 je pro maminky s dětmi a ten zbytek je pro dospělé. Začali jste před 4 roky, vytvořili jste nějakou nabídku. A jaká je poptávka? Je zájem maminek, rodičů? No. Když jsme to před 4 lety vytvořili, tak jsme se spokojili s tím, že jsme pozvali několik maminek z okolí a ty první měsíce nás bylo jenom tak 10-12. Další rok už jsme oslovili lidi ze Suchdola a z těch okolních částí městských a vesnic. My jsme neřekli, že vlastně váš klub je na Praze 6, na Suchdole. To je Praha 6 Sedlec, je to tady pod Prahou 6 a je to ta městská část Praha 6 Sedlec. Takže těch uživatelů ze začátku bylo málo a taky jsme nabízeli málo kroužků, 2-3 kroužky. Postupně, jak přicházely další maminky, které byly ochotné vést kroužky, tak jsme tu činnost rozšířili. Takže teď můžeme mít takových, já nevím, 9-10 typů kroužků a týdně projde klubem, navštíví klub asi 90 osob a ročně jakoby ti lidé, kteří opakovaně v tom roce navštěvují, těch je okolo 200.
máte spoustu aktivit. Jak se scháněli ti dobrovolníci, organizátoři? Vlastně na té dobrovolnické práci to všechno stojí. Bez toho to nelze dělat. Nikdo z nás tam není zaměstnán, nemá jako pracovní úvazek. Dobrovolníci se nám scháněli dobře, ale vždycky to nějaký čas trvá. Ty maminky, co tam přijdou, si musí zvyknout na to prostředí, uvědomit si, jestli chtějí být nějak aktivní a pomoct tím. A z toho teda máme radost, že se nám daří nacházet noví lidi, kteří chtějí ty kroužky vést a dát do toho kus sebe a to, co umí. A potom ty kroužky i krásně vypadají. Takže teď máme tým asi takových 13 dobrovolníků, kteří vedou kroužky nebo dělají administrativu, propagaci. Přece jenom, ale asi tam používáte spoustu pomůcek, hraček, které něco stojí, i elektřina a podobně. Takže asi nějaké financování tam probíhat musí. Ptám se tedy, jak? Ano. Jako ze začátku, že jsme se tak nějak financovali ze svých vlastních jakoby kapes a darů. Ale vlastně postupem to začalo, jakoby, jak to nabývalo i na tom objemu, tak jsme jako začali zjišťovat, kde vůbec jako shánět jakoby ty prostředky. No a před pár lety vlastně jsme šli do toho, že požádáme o grant, to bylo naše, takže jsme psali první grant, to bylo opravdu něco. A žádali jsme vlastně magistrát hlavního města Prahy, to byl vlastně náš první nějaký projekt. Tam jsme uspěli, dostali jsme peníze, takže to nás pozbudilo, že to byly vlastně první jakoby investice a hlavně prvním vlastně naším taky dárcem, nebo který nám daroval peníze, bylo České sdružení církve adventistů 7. dne, které nás dodnes podporuje zase naši činnost. Ano, v současné době vlastně žijeme z toho, nebo je ta činnost možná jenom díky tomu, že máme dotaci z církve, máme dotaci od magistrátu, to ale ne každý rok, to se vždycky musí znovu žádat a záleží na tom, kolik prostředků oni mohou na ty volnočasové aktivity rozdělit. Žádáme také Prahu 6, ale opět je to závislé na tom, kolik, jaké možnosti oni mají a jestli ten projekt uspěje. A pak se snažíme, abychom byli také dostatečně financováni ze strany těch uživatelů. Na jednu stranu chceme, aby ceny byly dostupné i třeba pro vícečetné rodiny a zase na druhou stranu musíme být jakoby soběstační, nebo nesmíme se nechat ohrozit tím, že bychom nedostali žádnou dotaci a museli bychom to zavřít. Uhum. To je trošku takové dilema tady v tom financování asi všech neziskových organizací. Takže se snažíme o to mít víc zdrojů finančních, ale jako jsme si vědomi, že i když žádáme na mnoha různých místech, nemusíme být podpořeni a o to víc si asi vážíme, když dotaci dostaneme. Klub Rybička se schází v budově církve adventistů. Říkali jste, že vlastně některé ty finance jsou díky církvi adventistů Českému sdružení. Ano. Moje další otázka směřuje k tomu, jestli ten klub je třeba nějak orientován křesťansky, snažíte se tam to křesťanství nějak, nechci říct prosadit, ale teď mi napadá hodnější slovo. No, asi prosadit ne. Asi odpovědět jakoby několika různými odpověďmi. Tak jednak člověk neodpáře od sebe, kým je. Takže pokud my jsme věřící, tak v určitých situacích se to možná projeví, nebo si to prostě sebou neseme. To je první věc. Druhá to, že se scházíme v budově sboru a také provozovatelem nebo zřizovatelem toho mateřského klubu je sbor. My nemáme vlastní občanské sdružení nebo vlastní IČO, ale my jsme provozováni sborem. To znamená, že i pokladník sboru, vedoucí sboru, kazatel figurují a fungují v týmu. Takže lidé, kteří přicházejí do klubu Rybička, přicházejí do prostor sboru, což je někdy jakoby zajímavý moment. Protože někdo třeba má předsudky vůči církevnímu prostředí a tohle je jeho první právě kontakt. Jestli řeknu raději moment, tady něco ano, zavání. Ano, právě byly maminky, které jako sami nám potom i tohle řekly, že jako měli trošku jakoby respekt nebo prostě obavu, jestli jako tam prostě do nich nebudeme nalívat něco jakoby z té naší církve a jakoby těšilo nás, že to dokázali překonat a prostě šli do té budovy a jako snad pro ně, jako snažíme se, aby prostě tam ta přístupnost byla i do sboru, aby ten sbor byl pro ně otevřený, ale prostě jakoby vysloveně, jakoby ta náplň není křesťanská, je volnočasová. My jsme si tohle riziko uvědomovali od začátku, že lidé mohou mít nějaké předsudky a chtěli jsme, aby to bylo jako průhledné.
aby oni dopředu věděli, co ten program obsahuje, na co přicházejí, jak to tam vypadá. Takže jedna z prvních věcí bylo, že jsme měli webové stránky a z každého kroužku, z každé akce tam byly fotky a popis, co jsme dělali. A protože jsme měli v nabídce i biblický kroužek, biblické příběhy, který byl křesťansky orientovaný v tom smyslu, že to byly skutečně biblické příběhy, písničky, byla tam modlitba, sbírka na Adru, tak jsme chtěli, aby dopředu ty maminky byly o tom informovaný a šli tam ty, které o to mají zájem, aby se v tom necítili nějak podvedeny. To je určitě důležitý. Hodně maminek se podílí na tom programu dobrovolníků, ale stejně nepozvete si někdy nějakého odborníka, nebo třeba i pravidelně, myslím třeba teďka z řad psychologů, sociologů podobně. No máme, jako tohle je pro mě jako velká zkušenost, když jsem si uvědomila, jakoby na začátku, jako když jsem měla představu o jiných mateřských centrech, jak tam pozývají psychologi a mají různé odborné přednášky, tak jsem si říkala jednou, jako kdo ví, jestli to taky takhle jako zvládnem. Opravdu jsme se k tomu dopracovali taky. A tohle je jako pro mě velká zkušenost. Jitka má hodně svých kamarádek, jako, nebo i v tom okruhu, jakoby tam, kde máme, tak máme kamarádky, které jsou třeba psycholožky opravdu. Máme tam vlastně klinickou psycholožku, která nám dělá přednášky, dělá i vlastně individuální konzultace s maminkama, pokud potřebují. Nebo jsme měli velmi úspěšný kurz první pomoci, jak zase byla lékařka s odborným záchranářem, takže který vlastně dělali taky na tohle téma kurzy. Nebo potom už jsme si pozvali vlastně dvě lektorky, byly to z kurzu Respektovat a být respektován, což je velmi renomovaný kurz a velmi jako oblíbený u rodičů, tam je většinou i plno. Takže dosáhli jsme opravdu toho, že ty kurzy máme, jsou naplněné, jsou tam opravdu odborníci. A asi v první řadě se rozhlížíme právě po maminkách jakoby z řad těch uživatelů a pokud mezi nimi se vyskytne někdo profesně jako zajímavý nebo kdo by nám mohl pomoct a chtěl, tak asi ty preferujeme a samozřejmě zveme, jak řekla Vlaďka, i někoho externího. Ten program Klubu Rybička je tedy zaměřený jak na maminky nebo tatínky s dětmi, tak třeba i zvlášť, že čistě se pracuje jenom s dětmi nebo čistě jenom s maminkami nebo s rodiči, nebo pracuje? Ono v téhle věkové kategorii, jako 0 až 3 roky, je to dítě většinou na toho rodiče fixováno, tak se ho tak trochu zuby nechty drží. Takže ta věková kategorie tam nějak omezená těch dětí? Omezená ne, to je spíš orientačně, aby se vědělo, jestli ten program pro to dítě je zajímavý, jestli se tam nějak jako nebude nudit, jestli vůbec bude rozumět tomu, co se děje. Zvládne, takže my u každého toho kroužku máme, třeba je to pro miminka, já nevím, do roku, je to pro batolata od roku do dvou, ale tam jsou individuální rozdíly mezi dětmi, takže rodiče si sami vždycky posoudí, jestli ten kroužek vyhovuje právě jejich dítěti, jako nějak striktně to nedodržujeme. Ale vlastně o tom, jestli jsou odděleni. No my jsme zkoušeli vlastně zavést ten kroužek Žabky a Půlci. To Vlaďka už říkala, že tam jsou miminka s maminkami a ty starší děti jsou zvlášť zase s lektorkou, která pro ně připravuje nějakou činnost. A tak to se nám osvědčilo. No, ale spíš se zaměřujeme právě na to období, kdy ještě děti jsou se svými rodiči, aby zažili nějaký jako pěkný zážitky společně. Je možný třeba maminka se narodí děťátko a bude chtít se přijít třeba jenom podívat, ne třeba se hned nějak zapojovat aktivně. To je možné, to je určitě možné. Tak pro informaci se přijít podívat, tak to je možné. Když už tam chodí potom ty rodiče s těma dětma delší dobu, jakou máte zpětnou reakci? Já myslím, že vesměs pozitivní. Už to jenom, že tam chodí delší dobu, je pro nás zpětná vazba, že se jim to líbí, protože kdyby se to člověku nelíbilo, tak už tam víckrát nepřijde. Pro mě je taky jakoby potvrzení, že ta naše práce je vedená dobře nebo je dobrá, že maminky, které lektorují ty kroužky, které pomáhají jako dobrovolnice, tak pomáhají dlouhodobě, že není tam taková výměna těch lidí, jak by se třeba mohlo zdát. Takže třeba 2-3 roky spolupracují v tom období, kdy mohou. Jak to obohacuje vás jako organizátory? Člověku to vždycky něco vezme a něco mu to dá. Tak nevím, Vladi, jak ty to vidíš? No, jako máš pravdu, že prostě myslím si, že mě to dalo hodně nových kamarádek, většinou kamarádky, nový přátelství.
děti se tam našly, taky kamarády a je spoustu zkušeností vlastně s prací, kterou jsem nikdy předtím nedělala a vlastně člověk se učí trochu za pochodu, takže spoustu jsme se toho naučili, získali vědomosti a žel prostě někdy to vzalo i, nebo prostě jako bylo to někdy náročné pro tu rodinu, prostě stíhat všechno a věřím, že ty maminky, které tam jsou nějak do toho zaangažované víc a víc, tak jakoby trošku ta rodina to taky někdy prostě pociťuje. Hmm. A u Kavku jméno Rybička už občas taky neměla. Srdeční záchvat. No, jako je to asi, je to někdy jakoby fakt, jakoby, nechci říct na úkor ty rodiny, to ne úplně, ale jako prostě. Ale je to časově náročné. Je to časově náročné. Člověk nikam musí dojít, něco zorganizovat, něco zařídit. Ona i ta změna, když ta maminka byla s dítětem sama a teď začíná pracovat, byť to není práce placená, ale je to práce, která vyžaduje přípravu a čas, tak ta rodina to pocítí, že je tak vytížená. Pro mě asi taky je to příležitost v životě zkusit něco jiného. Mám radost z toho, že vidím, že to pro ty lidi je užitečný, protože bydlím blízko, tak třeba slyším ty reakce lidí a to je taková odměna, kterou člověk z toho má. A asi nejvíc bych si přála, aby lidi až po letech si na to vzpomenou, že do té Rybičky, kdy si chodívali, aby to pro ně byla hezká etapa v životě, aby na to dobře vzpomínali, že to bylo pěkný, že se jim tam někdo věnoval, že to nebylo jenom o penězích nebo o výkonu, ale že to bylo o vztazích. A to je asi to, co my do toho, z toho našeho křesťanského pohledu chceme vložit, že jsou hodnoty v životě, pro který stojí za to dobrovolnicky pracovat a věnovat tomu čas. Pro lidi, pro vztahy, pro děti. Asi to bychom tím chtěli říct, tou naší prací. Souhlasím. Ještě jsem se chtěla zeptat, proč Rybička? Já v tom vidím trošku ten křesťanský symbol, ale nevím, jestli to byl cíl. A druhá věc je, že je to u vody. Ano, my jsme nemohli na nic chytřejšího přijít. A tak právě jste vyskočit se tam rybu, tak promítli tyhle dvě věci. Jednak jakoby to křesťanství, ten symbol, a jednak i ta Vltava, která je teda těsně kousek v břehu. Když už mluvíme o Vltavě, tak vlastně díky tomu, že se Vltava 2002 rozvodnila, až zatopila ty původní sklady, které v té budově nakladatelství byly, ty prostory, kde se teďka scházíme, byly zatopeny až do 3/4 oken a potom už se tam ty sklady nevrátily. Díky tomu ty prostory byly uvolněny a sbor je mohl pronajmout a použít těmhle účelům. Takže všechno jak se zlé, říká, ano, pro nás to vlastně byl zisk, ta povodeň. Ano. Jaké máte plány do budoucna, vize? To nechám na Jitku, ta je koordinátorka. Vize. Asi nejsem člověk, co má nějaký veliký vize. Spíš čekám, jaká se otevře příležitost, jaká se otevře možnost a včas ji uchopit. My jsme teďka ve fázi, kdy bych řekla, se nám dobře daří, v tom smyslu, že máme širokou nabídku kroužků, máme pěknou návštěvnost a nic nejde rozvíjet do nekonečna, jako že tam bude chodit 1000 lidí týdně, to by zničilo samotnou podstatu toho klubu, totiž to rodinné potkávání lidí a tu atmosféru. A to si ty maminky právě pochvalují, že stále je to tam ještě jakoby rodinná atmosféra, že se znají, že to není jako na běžícím páse. Takže asi náš cíl je udržet tu rodinnou atmosféru, udržet to dobrovolnictví, zajistit dostatečné finance a pokračovat asi v té úrovni, jak jsme teď. Myslím, že pro ty mateřská centra je jakoby udržení, fungování i finančně možná jedním z hlavních cílů. Ještě mě napadlo u těch vizí. Ano. Teď jsem si uvědomila, že vlastně od toho začátku, kdy jsme začínali v jedné místnosti, která jako nám byla k dispozici, tak jsme se v podstatě rozšířili do 3 místností. Takže on už není se moc kam rozšiřovat. Ještě tam je jedna taková skladová místnosti. O to jsme ještě nežádali. Ano. Takže jakoby kapacitně už jakoby jsme tak akorát, bych řekla, jo, že to tak jako vyhovuje tomu počtu těch lidí. Ono, když je potom příliš mnoho lidí, tak už to není tak příjemný. Nám se třeba stalo, je to teda příjemný jakoby na počet, že přijde 12-15 maminek s nejméně 15 dětma, ale to už potom je příliš jakoby velký ruch. Takže my bychom rádi opravdu to udržovali v takových asi příjemných, jak pro ty organizátory, tak pro ty uživatelé poměrech. Pojďme si na závěr říct kontakty, kde vás můžou lidé najít, jak vás můžou najít. Protože myslím, že to byla taková hezká reklama i pro vás teďka.
Takže kde vás můžou lidé najít, jak vás kontaktovat? Tak teď je asi nejpopulárnější podívat se na webové stránky, takže webové stránky www.klubrybicka.blog.cz. A tam jsou určitě už i telefony. Tam jsou adresa, všechny kontakty. A můžou se samozřejmě přijít jenom podívat. Nestanou se z nich hned dobrovolníci. Já vám moc krát děkuju, že jste přišli. Přeju vám spoustu šťastných dětí, maminek a tatínků a ať se vám daří. Děkuju. My taky moc děkujeme za pozvání. Děkujeme. Naschledanou. Loučím se i s vámi, milí diváci, budu se na vás těšit zase příště. U dětí zůstaneme, protože si budeme povídat s ředitelem mateřské školy a základní školy Eliáš. Takže jste opět vítáni, mějte se krásně a příště na viděnou.